Na letelství, tady jednotka Skorpion. Utrpěli jsme velké ztráty a potřebujeme evakuovat z mostu. Skorpione, ve vaší oblasti nejsou evakuační jednotky. Zajistíte řídící místo z mostu a vyčkejte. Zajistit most? A jak to do hajzlu máme udělat? Jsme jen dva. Vydržte, Skorpione. Evakuační jednotka je na cestě. Velitelství konec. Byli jsme přepadeni. Jo, musel bys vidět, co ty jsme udělali se zbytkem naší skupiny. Teď se snažíme o to vypadnout. Kejne, jestli hledáš další věž, tak pojď s námi. Máme rozkaz zajistit řídící centrum mostu. Můžeš se tam dostat na dráhu. Poslouchej, to je na týdny, to je transport z trochu pozor! Tady. Vytáhl jsem to z mrtvýho stroga. Zdá se, že to funguje na tvou zbraň. Vyzkoušej to. Připraven? Tak do toho. Dobře jsme jim nakopali prdel. OK, Kejne. Jdi nahoru po schodech a najdi způsob, jak vysunout most. My zůstaneme tady a budeme ti hlídat záda. Pročešeme oblast. Musíme zajistit most. Kejne, jdi první. Morisi, tady zase Cortez. Jsem u křižovací dráhy a bude to ještě chvíli trvat, než se dostanou ke zpracovací věži. Rozumím, snaž se tam dostat co nejrychleji. Pojď, konec.
Kejne, máš štěstí, že jsem tě nezastřelil, když jsem viděl tvůj strokovský ksicht v zaměřovači. A kdybych tě zabil, prohrál bych sázku s Roucem. A to nechci. Jsem na cestě do zpracovací věže, nechceš se ke mně připojit, ale než vyrazíme, musíme ji nastavit správným směrem. Vyrazíme a uvidíme, jestli najdeme řídící místnost. Místnost. Uvidíme, zda se nám podaří natočit kabinku. Výborně, Kejne. Kabinka je správně nasměrována, ale zdá se, že je poškozená trať. Možná bychom mohli použít pár servisních robotů z trochu na opravu trati. Tamhle jsou dveře vedoucí na staveniště pod dráhou. Tam bys mohl nějaké servisní roboty najít. Já počkám tady a budu hlídat kabinku.
Kejne, trať je opravená. Vrať se ke kabince a můžeme se vydat na cestu ke zpracovací věži. Zastavte kabinky, byla poškozena a nejede naplno.